Další dílo je koncert e-moll pro housle a orchestr autorem Tommaso Albinoni. Je to rovněž několikavětá záležitost. Vlastně jsou tam tři hlavní věty a mezi tím jsou jenom náznaky vět pomalých. A to proto, že většinou se v baroku pomalé věty trošku švindlovaly. Takový Handel dokázal 16krát tu samou větu použít v 16 různých jeho dílech. Tehdy to nebylo nic trestného nebo nic tak odpuzujícího, protože pomalé věty vždy sloužily jenom k uklidnění atmosféry a aby vznikl trošku kontrast. Albinoni to vyřešil po svém. Jsou to opravdu jenom krátké, několika tónové úseky a další věta rychlá. To je jenom pro informaci.